Miluji motorky a cestování. Se svým nejlepším přítelem Ewanem McGregorem jsem před pár lety podnikl cestu kolem světa. Pocit vítězství, ano! Dokázali jsme to, New York! Když jsme cestu dokončili, chtěl jsem víc. A jedním z mých dětských snů byla dakarská rally. Dakarská rally se jezdí už 20 let. Závodu dlouhého 9000 kilometrů se účastní 250 motorek, 150 osobních vozů a 60 velkých nákladáků. Doprovází je několik set servisních vozidel s mechaniky. Tento velký průvod letos vyjíždí z Lisabonu v Portugalsku, odkud pojede o 16 dní později po západním pobřeží Afriky až do Dakaru, kde končí. Závod si už vyžádal životy těch nejlepších jezdců. Je to jeden z posledních nebezpečných závodů. Závodníci podstupují velké riziko. Nikdy totiž nevíte, co se může stát. Nebezpečí nelze odstranit. Můj tříčlenný tým zahrnuje další dva jezdce, Simona Favyho a Matta Halla, a doprovází nás mechanici Wolfgang a Gareth, kameramani Claudio a Jim a náš manažer Russ. Říká se, že je to nejnáročnější závod na světě, a myslím, že je to pravda. Ještě uvidíte. Všichni tvrdí, že to bude neuvěřitelně náročná část. Hodně přejezdů přes duny. Matt posledně s dunami dost zápasil. Bude to náročné. Čím jsme dál, tím větší mám strach. Jsem úplně v háji. Stala se tragická nehoda. Viděl jsem motorku a helikoptéru. Ležel na zemi přikrytý dekou. Sakra! Poranil jsem si obě ruce, byla to děsná bolest. Tady je to zlomené a tady je to vykloubené. Zlomil si záprstní kost a kloub. Končí. Co chybí? Celé to upadlo. Já tak moc chtěl toto auto na Dakar. Ještě se nevrátili, bože, už je vážně pozdě. Uvidíme se později, hodně štěstí. Matt je ještě tady. To není dobré. ...4663 kilometrů do cíle. Mám strach. Simon s Mattem ještě nedorazili a když jsem se díval na počítač, vypadá to, že Simon nechal Matta v poušti. Zatraceně, Ježíši! Bože, Matte! Výborně! Simone! Chlapi! Měli jsme o vás strach. Jak si na tom? Bylo to to nejtěžší. Vážně? Nechal jsem ho v poušti. Nechal mě tam. Co se stalo? Byl jsem naprosto v háji. Zvedal jsem se snad 30krát, možná 40krát. Kolikrát? Asi v 8 hodin jsme se dostali do stavu, kdy mi Matt řekl, že pokud chci jet dál, ať jedu, protože už dál nemohl. Bylo to zoufalé. Ahoj, chlape. Ahoj. Chvílemi se mi i trochu ulevilo, ale hned na to jsem byl zklamaný a rozčílený. Tak nějak všechno dohromady. Nikomu bych to nepřál. A on se vrátil. Z místa, kde jsem nechal Matta, jsem přejel přes jednu dunu a dostal se na pláň. Cesta tam byla pořád písečná, ale dál už vedla údolím. Věděl jsem, kde to je. Urazil jsem asi 4 kilometry a říkal jsem si, že to zvládne. Stačilo mu přejet jen jednu dunu, tak jsem se pro něj vrátil.
Kdyby tam Simon nebyl, tak bych se o tamtud nikdy nedostal. Bylo to opravdu děsné. Naprosto šílené. Jsem na tebe pyšný. Podle mě jsi skvělý, vážně, naprosto skvělý. Jsem zkrátka trouba. Všichni jsme troubové. To bylo, hej, pojeďme Dakar. Jsem na ně hrdý. Vážně jsem si oddechl, že to Met zvládl. Mám radost, že je tady. Jedeme celou noc a jsme hodně unavení, ale podařilo se nám konečně všechny dohnat a máme bivak. Setkáme se s Charliem a snad se dozvíme, jestli Sai s Metem dojeli. Hluboká noc. Jedeme 12 hodin. Asistenční vůz jsem jel nějakých 12 hodin. Drkotal se po starých rozbitých silnicích, ale alespoň si v autě. Já vím, i tak je to děsné. Ale když usínáš za volantem, může to za tebe vzít někdo jiný. Na motorce to nejde. A teď se zkus zamyslet nad silnicí, po které jedeš ty, a zkus si představit terén, kterým jsme jeli my a kterým jeli oni včera, který byl tak 10x horší. Měli jsme poruchu, ale máme nářadí, takže jsme auto spravili a za 3/4 hodiny jsme jeli zase dál. Zbytek cesty už bylo v pořádku, takže o nic nejde, jenom jsme trochu vyčerpaní. Simone, jestli chceš, zadám ti tam kód. Další den, další dolar. V kolik hodin si včera přijel? Ve 12. O půlnoci? Přehřívala se mi motorka a musel jsem pořád zastavovat a čekat. 10 kilometrů jsem jel 2 nebo 3 hodiny. Musel jsem zastavovat, ale jsme tady. A je to fajn. A pořád s úsměvem. Jasně. Z Ataru odjíždíme do Nuakchotu, kde bude odpočinkový den. Všichni se těšíme na to, až tam dojedeme a budeme moct zase dobít svoji energii. Už to potřebujeme. Včera v noci jsme si trochu odpočinuli vzadu na korbě a tak jsme se rozhodli, že místo spánku pojedeme až do Nuakchotu. Mohli bychom tam přijet tak v půli odpoledne. Budeme mít zhruba 24 hodin na to, abychom si před druhou polovinou závodu dali věci dohromady. Dám si pivo a jedno vezmu Simonovi, dlužím mu ho. Jsem rád, že jsme tady. Na zdraví! Den odpočinku. Vezmeme s Jimem auto na celkovou prohlídku a necháme vše spravit. Protože v následující etapě závodu nebudeme mít žádnou zálohu. Tady máme poslední možnost pořídit si náhradní díly a nechat auto opravit, abychom si byli jistí, že to zvládneme. Je takových 40, možná 45 stupňů. Všichni poskakují kolem motorek. Je příšerné horko. V takovém teple je lepší jet na motorce, než na ní pracovat. Tedy samozřejmě, pokud nespadnete. Je to děsné. Moc horko. Horko? Ano, ale už to bude. Kolik je hodin? 15:30. Chtějí, abychom trpěli. Zítra žádné pití, Mete. Dám si pivo a půjdu s úsměvem spát. To je právě celý Dakar. Když už si myslíš, že si to zvládl, když vyplivneš duši, aby ses tam dostal, tak si vymyslí něco nového, ještě horšího. Tak je to vždycky. Zatím byli hodní. Myslím, že toho bude ještě víc. Ještě s námi neskončili. Ráno jsme odvezli auto do servisu. Většinou se tam postarají o to, aby auto jelo lépe. Jel jsem s ním potom do pouště natočit pár snímků a když jsem se šlápl plyn, nemělo žádný výkon. Nevím proč, ale očividně to souvisí s dnešním servisem.
Jim si myslí, že je to turbem, takže ho dnes večer nebo zítra budeme muset zřejmě vyměnit, což by znamenalo další ztracený den. Nemá žádný výkon, v písku se nechtělo ani hnout. Ale když ho rozjedu 80 km v hodině, jede normálně. Zítra ráno začínáme druhou polovinu a hned po servisu se objeví takový problém. To by se nemělo stát. Mám pocit, že jsme očarovaní. Devátý den. Jsme v polovině dakarské rally, což je velký úspěch. Matt sice zůstal sám v poušti a podobně, ale zatím jsme všechno zvládli. První skutečná neděle. Matt musí být nervózní, protože v tom písku děsně trpí. Bavíme se o zítřku. Všichni tvrdí, že to bude neuvěřitelně náročná část. Hodně přejezdů přes duny. Něco přes 500 kilometrů. Matt posledně s dunami dost zápasil a když přes ně pojedeme spolu, bude to náročné. Bude nás to zpomalovat. Probírali jsme tedy naši taktiku. Shodli jsme se na tom, že přijedeme k prvním dunám, podíváme se, jak to s nimi vypadá, snad to nebude tak zlé. A pokud si budeme muset trochu pomoct, nic se neděje. Spolu to přece zvládneme. Ale budete se muset rozhodnout. Pokud bychom museli pořád zastavovat, pak budeme muset jet každý po svém. Svojí cestou. Dobře. Jasně, souhlasím. Je to 500 kilometrů přes duny. Cítím se kvůli tomu mizerně. Od začátku nechci, aby to tak bylo. Chci, abychom tam jeli spolu a abychom to zvládli oba dva. Musí to tak být, že? Ano. ...4095 km do cíle. Jsem podělaný. Viděl jsem ti to včera v obličeji, když jsme se o tom bavili. Vyprovokoval to Simon. Vážně? Protože zmlkl. A když Simon zmlkne, znamená to, že se něco bude dít. Je to hodně pravděpodobné. Čím jsme dál... Tím víc jsem nervózní a vystrašený. Asi bych měl Simonovi říct hned teď ráno, abychom hned od začátku jeli každý zvlášť. Nechci ho dostat do hloupé situace. Když pojedeme hned od startu každý zvlášť, bude to tak zřejmě lepší. Pro nás, pro oba. Nejsem věřící, ale na motorce se modlím ke komukoli. Modlím se k Metce a ke všem, aby mi pomohli. Modlím se za motorku i za sebe. Je neuvěřitelné, že se Matt dostal tak daleko a pořád má smysl pro humor. Dnes u snídaně byl vtipný, i když je na něm vidět, že má velké starosti. Čeká ho tam ten nejhorší možný den. Ale až dojede, bude to jeden z jeho nejlepších dní v životě. Jeď, Mete, zvládneš to? Měj se, chlape, dávej si pozor. I Simon vypadal dost ustaraně. A on nikdy nepanikaří. Stále nemáme vyřešené problémy s autem, ale musíme jet dál. Snad se nám je podaří vyřešit večer v dalším bivaku. Uvidíme se. Jdi od auta, ať můžu jet. To čekáte jen na tohle? Ano. Ahoj. Nerad ho pouštím, ale dobře, že odjel. Měl jsem opravdu mizerný začátek. Sám budu mít co dělat, abych se dostal přes duny. Ale zkusím Mattovi pomoct. V noci jsem toho moc nenaspal, protože jsem se bál, že ráno nevstanu. Varování, blíží se auta. Do háje.
Snažím se uklidnit, nemůžu pořádně řídit. Jsem plně vytížený. Musím si trochu přizpůsobit jízdu a uklidnit se. Bude to dlouhý den. Všichni mi říkají, Charlie, o nic nejde, můžeš to zkusit znovu. Já nevím. Vážně nevím, jestli můžu, jestli bych chtěl, nevím. Dnešní trasa z Nouakchottu do Kyffy patří mezi nejnáročnější a nejdelší úseky závodu. Celou cestu jsou jen písečné duny, rozhodně jim nezávidím. Skvělá zpráva je, že auto je opravené. Poslouchejte. Zastavili jsme, abychom si odskočili na toaletu a než jsme se vrátili, Wolfgang, kouzelný to muž, problém vyřešil. Jedna hadička nebyla na svém místě. Byla uvolněná, ležela ve spod auta v motoru. Vzal jsem ji do ruky a říkal jsem si, co to je. Našel jsem to správné místo, nasadil jsem ji tam a všechno zase běží. Je to neuvěřitelné. Toto je ta smutná část závodu. Tady jsou všechny motorky, které v posledních dnech odpadly. Některé jsou v pořádku, protože jejich závodníci už nemůžou dál. Nebo se při nehodě zranili. Některé dopadly hůř, například tady tato. V tomto případě podle mapy projížděl na kilometru 205, 93 přes duny. Tady, vidíte? Tečkovaná čára znamená mimo stopu. Obloučky znamenají duny a tady v tom klikatém úseku nejspíš spadl. Je v hrozném stavu. Přitom si tolik věříte, říkáte si, že to zvládnete, že byste i mohli zvítězit. To si myslíte. A pak se bohužel vaše sny rozplynou. Dnes ráno jsem to já, kdo je v dunách nervózní. Matt je na tom mnohem lépe. Jede celkem v klidu. Možná, že už tam budeme. Doufám, že ano. Bonjour. Jsme v nejchudší zemi světa. Zastavíme na silnici a na auto se sesypou děti. Kromě starých triček a kalhot na sobě nemají nic. My máme všechno a oni nemají nic. Pokud budeme přes duny projíždět ve tmě, nemáme téměř žádnou šanci. Je to nejdelší a nejtěžší extra úsek. A na jeho konci nás čeká ještě 250 kilometrů. Bude to náročný den. Jsem úplně vyřízený. Tady jsem asi skončil. Trčím v těchto dunách už 2 hodiny. Jsou příšerně měkké. Myslím, že to dál nezvládnu. Jsem naprosto vyčerpaný. Desátý den, bivak Kyffa. Na 250. kilometru se stala tragická nehoda. Andy Caldecott havaroval. V 11.31 jsme obdrželi informaci o nehodě. V 11.55 byla na místě záchranná helikoptéra.
A v 11.57 nás informovali, že zemřel. To je vše. Andy Caldecott, jeden z nejlepších jezdců týmu Repsol a jeden z mnoha lidí, s kterými jsem se tady od začátku závodu spřátelil, měl vážnou nehodu, při které bohužel zemřel. Sakra, a nedávno se mu narodila holčička. Měl ženu a rodinu. Je to strašné. Lidi řeknou, je to Dakar, to se stává, s tím je třeba počítat. Ano, nejspíš je třeba s tím počítat. Závodíte tady ze své vlastní vůle. A vždy existuje tato pravděpodobnost. Ale vaše mysl to nějak nechce slyšet. Všichni mi říkali, Charlie, chceš jet Dakar, každou chvíli tam někdo zemře. Ale vy to nějak odsunete někam dozadu a prostě si to vůbec nepřipouštíte. Myslím, že jsem měl opravdu velké štěstí. Andy Caldecott měl vážnou nehodu a bohužel zemřel. Na celý závod tak dolehla chmurná nálada. A Matt zůstal někde v poušti. Je to opravdu příšerný den. Tady jsem asi skončil. Slyšel jsi něco o Mattovi? Myslím, že skončil. Zaslechl jsem to ve vysílačce. Vzdal to a někde tam čeká. Satelitním telefonem jsem volal na pařížské ústředí organizace ASO, abych jim řekl, že nemůžu pokračovat dál. Musel jsem to oznámit. Jsem příliš unavený. Myslím, že i kdybych se dostal přes duny, zranil bych se na rychlém úseku, protože za nějakou půl hodinu bude už tma. Takže mi posílají kamion. Je prý odtud 220 kilometrů, takže to nejspíš chvíli potrvá. Musím prostě počkat. Hotovo. Tím to pro mě končí. Slyšel jsi něco o Mattovi? Ne, myslím, že skončil. Proč? Je vyčerpaný. Zaslechli jsme to ve vysílačce. Nevím to jistě. To je škoda, ráno zvládl všechny duny. Muselo to být peklo. Celý úsek je hotové peklo. Je stále ještě v dunách. Je to tady všude poseté auty a motorkami. Snad 20krát jsem se snažil dostat se tady z různých děr. Na nějakém čtvrt kilometru, ale už nemůžu dál. Nezbývá mi, než skončit. Sem se už nevrátím. Slibuji. Je to peklo. Hotové peklo. Podívejte se. A to se vám děje každých 5-10 metrů. Asi bych si měl najít nějaké místo na spaní. Měl bych si lehnout někam vysoko, protože je tady pořád velký provoz. A rozhodně nechci, aby mě tady ještě někdo přejel.
Pane bože, ti jsou rychlí. Jsou naprosto šílení. Nemůžu tomu uvěřit. Ve skutečnosti je to smělost a odhodlání. Musíte být připraveni trochu riskovat. Náš cíl je dostat se do Dakaru. Jejich cíl je být tam první. Desátý den, bivak Kif. Zkusíme Mattovi zavolat, protože jestli skončil, musí se teď cítit osaměle. Má ho vypnutý. Ležel jsem v klidu v táboře a najednou mi prošlo hlavou, že Matt je tam někde sám v pustině. Je tam záznamník. Pro nás účastníky Dakaru je to velice smutný den. Andy Caldecott měl dnes na 250. kilometru vážnou nehodu. V 11.55 k němu dorazila helikoptéra, ale jediné, co mohli konstatovat, byla jeho smrt. Slyšel jste o Caldecottovi? Ano, viděl jsem ho. Jel jsem kolem něj. Je to nepopsatelný pocit. Projel jsem kolem, viděl jsem motorku a helikoptéru. Ležel na zemi přikrytý dekou. Měl ji i přes hlavu. Bylo vám to jasné? Ano, a nikdo tam s ním nezůstal. Tábor týmu Andyho Caldecotta. Každý den se v bivaku doslechneme o nějaké tragédii. Není to dobré. Je to těžké, protože jsme tady, abychom se bavili, abychom si to užili. A tato nehoda ničí myšlenku celého závodu. Andy byl dobrý a přátelský chlap. Letos byl v našem týmu. Byli jsme tady v užším kontaktu a o to je to těžší. Je těžké to přijmout, ale je to závod. Říkal jsi, že jsi jel kolem jeho nehody. Viděl jsem jeho motorku a také helikoptéru. A když vidíš helikoptéru, je jasné, že je to hodně vážné. Nepřál bych to nikomu, ale Andy Caldecott byl jedním z nás a plnil si svůj sen na motorce od Repsolu. A bohužel ho to stálo život. Je to hodně nepříjemné, velmi jsem si ho vážil. Jsem v záchranné dodávce, která mě odtud odveze. Je to tady absolutní masakr. Podívejte se na to. Všude kolem dokola trčí kamiony, nákladáky, motorky. Všichni tady uvízli. Je to absurdní. Nákladáky sem přijíždějí ve velkém. A všechny tady zapadají v písku. Řeknu ti, co vím. Rozhodl se, že nebude dál pokračovat, protože byl příliš vyčerpaný. Ale je v pořádku. Nic mu není. Nemá žádné zranění. Fajn. Je to spíš jako ve válce, než v závodě. Pořád zastavujeme. Na každém kilometru je někdo zraněný nebo vyčerpaný. Někdo psychicky na dně. Vyzvedla ho sanitka, která tam projížděla. Ale když jeli dál kolem motorky 122, musel chudák Matt vystoupit a přenechat místo v sanitce tomu druhému, protože ten chlapík na tom byl mnohem hůř. Tam venku dnes zůstalo přes 80 motorek. Moc krát děkuji, Charlie. Je mi moc líto, že jsem Matta do toho zatáhl. Je 3:45 ráno. Netuším, kde je v této chvíli Simon. Je to pro mě příliš stresující.
Zatraceně. Bylo to neuvěřitelně těžké. Důležité je, že jsi tady. Je 6 hodin. Prošli si peklem a zase se vrátili. Museli jsme se prospat. Odjížděl odtud v 6 hodin ráno, takže byl v sedle 24 hodin. Pak se tady objeví a ve tváři má svůj milý úsměv, jako vždy. Já se nemůžu na nic soustředit. Přemýšlím o tom, co se stalo, co se děje a o podobných věcech. Je to příšerné, bože. Motorka byla pryč 24 hodin. Trochu jsem si na ní zamakal, trochu jsem se vedle ní prospal. Půjdu si na pár hodin zdřímnout, ještě jsem se k tomu nedostal. Je to příšerný den. Slyšel jsi o Metovi? Ano, vyzvedla ho sanitka. Doufám, že není zraněný. Ne, nic mu není. Byl jen trochu dehydrovaný. Vzali ho sami. Ale zůstala tam obrovská spousta lidí. Řekl jsem mu, až bude mluvit s Lucy, ať jí řekne, že musí počkat. Protože tam je spousta lidí. A bude to chvíli trvat. Ale nic mu není. Mluvil jsem s jeho ženou a s otcem a všechno je v pořádku. Jsem rád, že jsi tady. Připadal jsem si jako matka kvočna. Ležel jsem ve stanu a snažil se spát, ale pokaždé, když jsem zaslechl nějaký zvuk, který připomínal motor, vyběhl jsem ze stanu jako blesk. To je paráda! Paráda! Mnohem lepší než spaní na kamenech s helmou na hlavě. Jedenáctý den Sahara. Nechali mě tady. Tedy ne, že by mě tady nechali přes noc. Mysleli si, že se tady do hodiny někdo objeví. Ale byla to celá noc. Jako by to byla celá věčnost. Je zhruba 9 hodin ráno a doteď jsem nikoho neviděl. Sedím tady u dvou rozbitých motorek. Jedna patří Pujolovi, španělskému jezdci týmu Goluas, který měl včera vážnou nehodu. Motorka je úplně rozbitá. Také přemýšlím, jestli se Sájovi podařilo dojet. Doufám, že ano. Bylo by dobré, kdyby alespoň jeden z nás Dakar dokončil. Včerejší den přinesl všem účastníkům dakarské rally smutnou zprávu. Jezdec Andy Caldecott měl včera nehodu, při které bohužel zemřel. Včerejší den byl velmi náročný a spousta lidí opustila závod. Navrhuji tedy minutu ticha na památku Andyho Caldecotta. Je to neuvěřitelně těžké. Celá komunita terénních motorek je jako jedna velká rodina. Andy byl skvělý chlap a krajan z Austrálie. Je to příšerné. Nechcete slyšet, že někdo zemřel. Ale všichni nějak žijeme svůj život. Musíme dělat to, co chcete. Nemůžete nežít svůj sen jen kvůli strachu, že by se vám nebo vašim přátelům mohlo něco stát. Po minutě ticha za Andyho Caldecotta přemýšlíme opět o Metovi. Máme docela velký problém. Jeden z našich jezdců zůstal v poušti. Je tam od 1 hodiny odpoledne. Nemá jídlo ani vodu. Jeho navigaci a vodu odvezli sebou.
A on je uprostřed pouště a už 18 hodin neměl žádné jídlo ani žádnou vodu. Je sám? Prosím? Je sám? Zraněný není. Ano, je sám. Volal nám a říkal, že je zoufalý. Myslel jsem, že ho v noci vyzvedli, ale oni ho zase vyložili. Měl ho vyzvednout sběrný vůz, ale nevím, jak ho vůbec najdou. Ze včerejšího večera chybí 80 motorek. 80? 80, které se snaží vyřešit. Na startu jich bylo jen 130. Jedenáctý den, bivak Kifa. Je 11. den a do Dakaru je to ještě daleko. Zbyl nám poslední jezdec, Simon. Matt i tým jsou zklamaní, ale musel to vzdát kvůli vyčerpání. A ten chudák stále čeká někde v poušti. Jak to vypadá? Je to standardní servis. Vyměnili jsme olej, protože motor má za sebou náročný den. Ale jinak vypadá v pohodě. Dnes ráno jsme si užili menší drama s Mattem. Volal Lucy a řekl jí, že nemá vodu a že mu vzali navigaci z motorky. Tak jak ho může někdo najít? Celkem oprávněně prožívá záchvat paniky. Vůbec se mu nedivím, jestli má strach. Nebojte, my víme, kde je. Mělo by pro něj přijet auto. A vzhledem k tomu, že už je světlo, vyzvedne ho buď auto, nebo helikoptéra, nebo něco jiného. Je to příšerné, to čekání na Simona a Plamyho a všechny ostatní. Teď už vím, jaké to musí být pro Simonovu ženu a ostatní, kteří tady nejsou. A nevím, co musela prožívat moje žena. Muselo to být hotové peklo. Simone, uvidíme se později. Ahoj, chlape. Dávej na sebe pozor, opatruj se. Díky za všechno. Nemáš zač. Nemáš zač. Vydáváme se z BMW dál. Máme před sebou poměrně krátký úsek, ale musíme zdolat hromadu písku a musíme se dostat do Case. Třetí let, další místo. Pořád mi páchnou boty. Charlie tam přiletí letadlem, bude tam první. Snad se mu podaří zjistit, jestli Meta vyzvedl sběrný vůz. Sběrný vůz je náklaďák, který vyzvedává jezdce, kteří rozbili motorku nebo uvízli v poušti. Jakmile ho vyzvednou, budeme vědět, že ho odvezou na bezpečné místo. Tak co? Byl na kilometru 228 a teď je v náklaďáku. Jistě. Moc krát děkuji. To mi spadl kámen ze srdce. Ráno jsem měl strach, ale už je to dobré. Už je v pořádku, že? Je ve sběrném voze, takže už se můžu uklidnit. Vím, že Simon sem dojede. Je to starý, ostřílený mořský vlk. Sajánik zastavili na oběd. Malá projížďka. Ani nevím, jestli je pondělí nebo úterý. Malá projížďka, zastávka, svačinka, sklenice vína. Kéž by to tak probíhalo celých 15 dní. Luz? Ano? Je to zlý sen. Ten nákladák je plný. Je plný, takže mě nevezmou. Nechají mě tady. Nemůžou tě tam nějak vmáčknout? Ne. Hodně se napij, vypij toho, kolik zvládneš. Jasně. Pořád do sebe lij tekutiny. Jestli nebudeš pít, budeš mít problémy. Jasně, dobře, zatím ahoj. Zavolej mi, až tě vyzvedne jiný vůz. Ano. Ahoj. Další napínavá chvíle. Opět nám spadl zadek. Ještě, že to máme sebou. S tímto bychom snad měli být schopni pokračovat. Tak by to mělo vypadat. Celá část napravo upadla a tak toto skončilo. Matt je stále ještě v poušti.
Jsou 2 hodiny a 20 minut, nemá vodu a trčí tam už celých 24 hodin. Pro boha, to je nepříjemné. 2888 kilometrů do cíle. Byl to pěkný úsek. Ale my jsme jeli pomalu, protože jsme po včerejšku unavení. Jsme vyřízení. Pane bože. 2 naprosto vyčerpaní zoufalci. Řekni Metovi, že tím sběrným vozem musí dojet až do Case. I kdyby ho chtěli vysadit, musí v něm zůstat, protože se musí dostat do Case. Až bude v Case, vyzvednu ho. Pokud zůstane v Kifie, nemůžu mu zaručit, že ho vyzvednu, protože BMW je opět rozbité a já nevím, jestli se dnes dostaneme na asfaltku. Nemůžu to zaručit. Chci se do večera dostat do bivaku v Case a počkám tam, dokud nedorazí. Zajímavá zábava. Pojeďme dakarskou rally. Kde je ta zábava? 11. den, bivak Case. Je to skvělý pocit. Půl hodiny nic nedělat. Je to naprosté šílenství. Od toho dne před prohlídkou je to jen jeď a zase jeď. V této chvíli už potřebujeme, aby to skončilo. Nejsem schopný se pořádně nadlábnout, ale musím se nutit, protože vím, že do 8 večer nebudu nic jíst. Mír, bratře. Jsem rád, že jsi to zvládl. Jsem na tebe opravdu hrdý. Vážně tě upřímně obdivuji. Je fakt neuvěřitelné, co jsi dokázal. Snažíme se spojit s Metem. Nechceme, aby letěl domů. Chceme, aby s námi dojel do Dakaru. Snažíme se vymyslet, jak ho sem dostat. Ale není to vůbec snadné. Ukáž, sundám ti to. Ne, kdybys to udělal, bylo by po tobě. Nějakých 18 nebo 16 hodin jedeme v nákladňáku. Přivezli nás k nějakému malému hotýlku uprostřed pustiny, ale budeme spát ve stanu. Neuvěřitelné. Před chvílí jsem mluvil s pořadateli závodu. Jsou dost neochotní. Nemůžu uvěřit tomu, jak s námi zacházejí. Chovají se k nám hůř než v armádě. Jsme jako vězni, kteří nemají nárok klást nějaké otázky. Celou cestu jedeme od Nuakchotu a teď tvrdí, že nás chtějí odvést zpět do Nuakchotu, který je odsud 800 kilometrů. Tam se pak máme každý zařídit po svém. Je to šílené. Naprosto šílené. To je Dakar. Druhá stránka Dakaru. Můžete si ho strčit někam. Tito lidé za to platí velké peníze. Pro někoho to jsou celoživotní úspory a takto se k nám chovají. Nic nemáme. Máme jen to, s čím jsme vyjeli na motorce. Příště uvidíte. Ty pneumatiky tady nejsou. Mám strach. Asi mi brzy uteče pěna v předním kole. Pneumatiky pro Simona nemáme. Nemůžu ubrat plyn, mám v poslední fázi poruchu. Dozvídáme se, že závodníci odpadávají jako mouchy. Je to šílené. Přijíždíme do Dakaru. Vážně doufám, že to Simon dokáže. Don't let my senses deceive.
České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2012. Tento pořad je věnovaný památce Andyho Caldecotta.